zdravotně postižené Zuzance zaplatil podnikatel z Českokrumlovské léčbu v Lázních. Písečtí hasiči získali výškovou techniku, dostanou se do 27 metrů. Písničkář Jaroslav Hudka přijel zaspívat do jižních Čech a zaspomínal na atmosféru kolem 17. listopadu 89. Zprávy Česká televize právě začínají, vítejte. 13-letá Zuzanka Lavičková z Větřní trpí od narození dětskou mozkovou obrnou. Těžce postižené dívce pomáhá terapie v sanatoriu, na tu ale rodiče neměli dost peněz. Podnikatel z Českokrumlovska proto dal na léčbu 50 000 korun. Zuzanka tak v pátek 15. listopadu odjíždí do Lázní. Jana Lavičková z Větřní na Českokrumlovsku se o Zuzanku stará 13 let. Její dcera přišla na svět s těžkým zdravotním postižením. Zuzanka se narodila předčasně, narodila se v 7 měsíci na začátku a tím pádem, jak byla nezralá, tak jí odumřely buňky v mozku. Těžce postiženou dívku trápily křeče, nemohla se hýbat a měla další zdravotní problémy. Paní Lavičková se Zuzankou pravidelně cvičila, pomohla ale až terapie v Lázních. Zuzanka si sama umí stoupnout z vozíku za pomoci teda rukou a já ji můžu slíknout, oblíknout a ta manipulace je s ní daleko lepší. Po jarním pobytu v sanatoriu si Zuzanka sama sedne, lehne nebo se udrží na čtyřech. To dřív nedokázala, potřebuje ale stálou péči matky. Po psychické stránce jsem jednou dole, jednou nahoře, tak to bývá. No. Dalšímu zlepšení potřebuje Zuzanka terapii dvakrát ročně. Měsíční léčba stojí 50 000 korun. Příjmy rodiny na to ale nestačí. S pomocí starosty se našel podnikatel, který dal Zuzance celou částku. No já bych hlavně chtěla poděkovat všem sponzorům, kteří už nám nějakým způsobem pomohli. Největší radost měla samotná Zuzanka. Já pojedu do Lázní Klinkomic. V pátek 15. listopadu odjíždí s maminkou na sever Moravy. Jedeme na měsíční vlastně turnus a budeme tam 3 hodiny každý den cvičit. Před odjezdem se ještě naposledy objevila ve škole. Ve Větřní je v jedné třídě se zdravými dětmi. Pomáhají osobní asistentka. Už jsem u ní 7. rok a učíme se spolu 2 hodiny a máme na to místnost vyčleněnou. Díky vedení školy tu mají klid. První 2 hodiny je ale dívka mezi kamarády. Hrajeme si někdy s tabletem, někdy si hrajeme s nějakýma hračkama. Asistentka ji učí český jazyk a matematiku. Jednou za týden pak Zuzanku vyzkouší třídní učitelka. Je to velký rozdíl, protože Zuzanka má svůj individuální tempo a individuální učební plán. 13-letá dívka se ale jako každé dítě nejraději baví. Maluju nebe a dělám sluníčko. Na vozíku tráví značnou část dopoledne. Ve škole si nejvíc rozumí s asistentkou. Bere mě jako maminku druhou, no. Říká mi občas maminko dvě. Zuzanka míří s pravou matkou do Lázní, zatímco táta bude vydělávat peníze na další léčebný pobyt. Asi by pro nás bylo snazší oslovovat sponzory, který by mohli nějakou částkou přispět. Dětské konto Zuzanky je 43/667/544/0247/0100. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Písečtí hasiči budou nově využívat požární vozidlo s ramenem dlouhým 27 metrů. Požární Tatru, která dosud sloužila na Temelíně, věnovala jihočeským hasičům společnost ČES. Vůz je v perfektním stavu a v písku určitě odvede dobrou službu. Na sundavání rampouchu nebo schazování sněhu ze střech jsou letos písečtí hasiči dobře připravení. Díky ČESu teď mají k dispozici požární Tatru 815. Primárně je toto vozidlo samozřejmě určené k záchraně osob. V písku ale určitě najde i další využití. U nás zahálet tato výšková technika nebude a nahradí tu naší původní plošinu, která už je zhruba 2 roky v tom nepoužitelném stavu mimo provoz. Rameno se skládá ze 3 částí a je ukončeno košem o nosnosti 360 kg. Na maximální výšku 27 metrů se vysune do 5 minut a po připojení čerpadla může vůz sloužit i k hašení požáru. Vozidlo, které dosud sloužilo pro požární ochranu elektrárny, mohla společnost ČES věnovat díky obnově vlastního vozového parku. My jsme do elektrárny Temelín koupili novou plošinu v letošním roce, která je modernější, která odpovídá současným požadavkům na tuto techniku. Přišlo nám přirozené, že plošinu, kterou vyřazujeme z našeho majetku, tak věnujeme v regionu. Jsme rádi, že ta spolupráce s ČESem, která už byla nastartována před několika lety, pokračuje a věříme, že bude pokračovat dál. Energetici na jihu Čech darovali v pořadí už 3. požární vůz a celkem 21. užitný automobil. Petra Říhová, Jihočeská televize. Jihočeským kriminalistům se podařilo dopadnout 22-letého výrobce pervitinu. Mladík od července 2011 do srpna 2013 neoprávněně nabídl a prodal ve 12 případech drogu pervitin za částky několika stovek korun. Je stíhán za přečin nedovolená výroba a jiné nakládání s omamnými a psychotropními látkami.
Lidé v Česku se budou moci v sobotu poprvé zapojit do národní potravinové sbírky. Ve více než stovce obchodů po celé republice mohou koupit trvanlivé potraviny pro potřebné, které z prodejen poputují do potravinových bank. Ty je pak rozdělí azylovým domům či chudým rodinám v regionech. Před necelým rokem založilo Centrum Arpida Jihočeskou ligu v integrované boči. Počet registrovaných hráčů se k dnešnímu dni přehoupl už přes stovku. Polovina z nich se setkala ve čtvrtek na turnaji první ligy o putovní pohár Centra Arpida, tu bojovalo 9 týmů. Od prvního turnaje na jihu Čech v integrované boče uplynul více než rok. Za tu dobu se boča stala koníčkem a hnacím motorem více než stovce hráčů z jižních Čech. Ti, kteří to s tímto sportem myslí hodně vážně, chodí trénovat i 3x, 4x týdně. Eva Řezáčová z Milevska, trpící roztroušenou sklerózou, hraje boču už čtvrtým rokem. Mě to dává prostě, že dokážu něco ještě víc, než vlastně už ve svém věku je ta domácnost, tak prostě nějaký sport, že dělám. Prostě je to něco navíc, co člověk si může říct, že dokáže. No. Se svým týmem SK Tricycle Blatná se dostala mezi hráče první ligy. Píle a práce na tréninku přináší i své výsledky. S prvním soupeřem se vyhráli 5-1, tak zase se nám vede, takže máme docela, že jsme trénovali, tak máme docela šanci. Ale nechci to zakřiknout. Favorizované hráče první ligy najdeme také ve Frimburku, Mačkově, v Borovanech, v Budějovickém Dominu, Empatii nebo v Centru Arpida. Výsledky jednotlivců naznačují, že postižení v této hře nehraje žádnou roli. Ten, kdo nemůže hodit rukou, může použít rampu a může jít, ať už to ten míček může vysat rukou nebo má tykadlo nebo bradou. Takže opravdu kdokoliv, kdo i má jakoby velkou malou možnost pohybu, tak může dát výbornou ránu a může zvrátit celý zápas. Přesnost vrhání modrých a červených míčů tak, aby byly co nejblíže míčku bílému, posuzují nekompromisní rozhodčí. Marta Pechmanová, co by bývalá reprezentantka, hodnotí výkony hráčů v první lize jako velmi kvalitní. Dá se to srovnat s reprezentanty, kteří hrají třeba na paralympiádě. Putovní pohár Centra Arpida si nakonec za své výkony vybojovali hráči z českobudějovického týmu Domino. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. V kalendáři se blíží 17. listopad a po 24 letech si budeme znovu připomínat sametovou revoluci. Jedním z hudebních symbolů tohoto mezníku našich dějin je i písničkář Jaroslav Hudka, se kterým se náš štáb potkal na koncertě v budově Českého rozhlasu v Českých Budějovicích. Jaroslav Hudka vydal řadu svých alb, ale i moravské lidové písně, které se díky němu znovu dostaly do obecného povědomí. A proto tam ta slunečnice. Svým klubovým koncertem přijel do Českých Budějovic znovu oživit atmosféru revolučního roku 89. Bylo to prostě takový závratný, že něco se dělo všude, teda všude v tom celém východním bloku. A bylo to takový jako nadějeplný, ale člověk nedoufal, že fakt to bude do nějakého převratu. Poslední léta v exilu strávil v Kolíně nad Rýnem a první informace o událostech ze 17. listopadu se dozvěděl z vysílání BBC. První myšlenka bylo, když se podívám do Prahy a že chci u toho bejt. To se mu podařilo 26. listopadu. A hlavně si ho pamatuju, když přijel na Letenskou pláň a začal zpívat. Taková vzpomínka na starý časy a na zpěváka, kterýho jsme nemohli poslouchat a teď už v podstatě můžeme. Záznam celého koncertu si můžete poslechnout v neděli 17. listopadu od 15 hodin na Českém rozhlase České Budějovice a připravujeme pro vás speciální studio Z právě s Jaroslavem Hudkou. Sledujte naše vysílání. Eliška Piskačová, Jihočeská televize. Ze zpráv je to vše, já se na vás těším zase příště u vysílání Jihočeské televize. Největší přehlídka středního odborného a učňovského školství s prezentacemi českých a zahraničních škol. To je vzdělání a řemeslo od 20. do 22. listopadu na výstavišti v Českých Budějovicích. O-Centrum v Husinci nabízí instalatérské a topenářské zboží, vybavení koupelen, betonové výrobky a dlažby, kanalizační a odvodňovací systémy. Najdete nás také v Českém Krumlově, Jindřichově Hradci, Písku a v Českých Budějovicích. Střední odborná škola strojní a elektrotechnická ve Velešíně se v současné době řadí mezi nejmoderněji vybavené školy v regionu. Technické vzdělání otevírá studentům vstup na pracovní trh a zaměstnavatelé o ně mají velký zájem. Naši studenti v současné době nemají absolutně problém s vyhledáním práce. V současné době spolupracujeme asi s 12 firmami z regionu, které nějakým způsobem participují na
na praxi našich žáků. Vybavení odborných učeben a dílen patří mezi priority školy. Díky 7,5 milionové dotaci z programu ROP Jihozápad teď mohla škola koupit pro své studenty další moderní přístroje. Nově zařízená je například dílna měření CNC. Pro ty žáky to má velký význam, protože si můžou šáhnout a naučit se s nejmodernějšími přístroji, což je digitální drsnoměr, tvrdoměr a přecizelizovací přístroj, na kterém se zaměřují nástroje pro CNC stroje. Absolventi Velešínské školy tak nastupují do zaměstnání maximálně připraveni a prakticky okamžitě se mohou zapojit do pracovního procesu. Vítejte v Sonnenweltu, ve světě energií slunce a země. Všechno si vyzkoušejte, všeho se dotýkejte. Místo pro ideální rodinný výlet. Navštivte naučně zábavný park Sonnenwelt, kousek od českých hranic. Sonnenwelt.cz. Hostem Studia Z je nový šéf Jihočeské komorní filharmonie, pan Otakar Svoboda. Dobrý den. Dobrý den. Pan Svoboda je u nás ve Studiu Z poprvé, nicméně si troufám říct, že určitě ne naposledy, protože, jak už jsem předeslala, jste novým šéfem. Už jste pasovaný nebo teprve ta oficialita proběhne? Oficialita proběhla, ale faktická perioda toho mého konání tam začne 1. ledna příštího roku. Takže vlastně já tam teď jsem tak jako paralelně na přebírání, na orientování se, ale vykonávat tu funkci budu od 1. ledna v plném rozsahu. Pane Svobodo, od druhého možná. Od druhého. Já nevím, jak to tam přesně je s těmi dny. Zatímco většina lidí odchází od nás z Českých Budějovic do Prahy za prací, vy sem naopak se stěhujete, jsem slyšela. Co bylo pro vás takovým tím rozhodujícím momentem, že jste se přihlásil do konkurzu? Práce mě zajímala prostě. Přišlo mi to jako zajímavé. Já jsem dělal teď několik let v Praze PR a částečnou dramaturgii zahraniční účasti na Prague Promos Festivalu letním a pro Český národní symfonický orchestr a už to začalo být schematické. A tohle je přece jenom jiná úroveň a především mě ta filharmonie, když jsem se na to podíval, když jsem se o tom dozvěděl, že se tady koná ten konkurs a mluvil jsem s panem Talichem, kterého jsem předtím vlastně neznal, tak jsem zjistil, že je to, jak bych to řekl, jako velká šance udělat s tím něco, aby se ten orchestr poslal tím směrem, jakým jdou dneska většinou orchestry v celé téhle republice. Mm-hmm. Protože takovouhle práci v Praze v tuhle chvíli nemůžu najít, nebo nebyla volná, tak jsem si řekl České Budějovice, protože pro mě, já to uvádím dost často, je to město trošku jiné, než jsou jiná města. Já jsem Pražák narozením, ale můj děda byl tady první starosta, můj táta tady vyrost, celá tato část rodiny z tátovy strany byla českobudějovická a já jsem se hodně jezdil. Od malinka a jezdím vlastně už od pádu komunistů na Lipno každý rok několikrát, protože se mi Lipno líbí a my tam jezdíme z té spodní strany, kde byla vojenská nebo pohraniční zóna, tudíž se tam nesmělo, tak je to takové trošku ještě rustikální tam. A vždycky Krumlov a prostě jižní Čechy jsou pro mě, a nechci to říkat banálně a nechci říkat to, protože jsem teď tady.
srdeční záležitost. Kdybych byl v Hradci Králové nebo v Plzni, tak by to byla jenom práce, tady je to přece jenom jakýsi návrat. Chápu. Je pravda, že jeho Česká komorní filharmonie usnula tak říkajíc sladkým spánkem. Nicméně to asi nebude úplně jednoduché. S jakými ambicemi vstupujete do v uvozovkách svého funkčního období? Já si myslím, že to v zásadě dokonce jednoduché bude, bych si teď dovolil takhle odvážně tvrdit. A sice z důvodu, že šéfdirigent je kvalitní osoba, prestižní osoba. Jihočeský kraj, a to zase není žádná servilita, já to opakovaně uvádím, k tomu přistupuje neuvěřitelně z mého pohledu. Chtějí prostě, aby ten orchestr fungoval. Jsou připraveni tomu pomoct. Co to znamená, si jistě spočítáte, já to nechci sumarizovat. Údajně jsou zde podobně nastavení, řekněme, podnikatelé nebo osobnosti biznesové, které mají chuť podpořit, když ten orchestr bude směřovat někam, kam by směřovat moderní orchestr měl. To znamená, já si myslím, že muzikanti by měli být nastaveni tak, jako tak, jako vy v televizi, jako kdokoliv v profesi, která je svým způsobem veřejná, tak se snaží prosadit. Snaží se, aby když ho někdo potká na ulici, což se tady stává velmi často v tomto zmenšeném, řekněme, prostředí, tak aby si ho vážil, aby byl rád, že potkává člena jeho České komorní filharmonie, protože prostě je to prestižní osoba, která umí krásně hrát a ten člověk byl viděn předevčírem tamhle na pódiu a my si ho vážíme. To znamená, tohle toho bych já rád dosáhl. Já se obávám, že v tuhle chvíli, tak jak říkáte, sladký spánek, oni prostě tak jako tak nějak fungují a žijou, ale když to srovnáte s kterýmkoliv orchestrem z téhle země, a teď mám na mysli ne Českou filharmonii, protože to má nesrovnatelné příspěvky, ale nebo respektive dotace a všechny vůbec možnosti a prestiž a historie a něco všechno a šéf dirigenta nejlepšího možného v současné době, tak my máme stejně kvalitního dirigenta, máme samozřejmě poměrně daleko méně peněz, ale máme jich dost na to, aby jsme se prosadili. Když se podíváte třeba, jak funguje Zlín, jak teď funguje pod novým vedením Brněnská filharmonie, jak fungují orchestry v Hradci Králové, Pardubicích a tak dále, mohl bych jmenovat, tak ta Českobudějovická filharmonie, která je jihočeská komorní filharmonie, tak funguje z mého pohledu nepochopitelně a nesmyslně někde daleko vzadu. Aniž by za to ty lidé mohli. A my vás známe jako dlouholetého šéfa kulturní rubriky na České televizi. Proto se zeptám, jestli se vám třeba nestýská, nebo teď, když se vlastně pro kulturu otevřel nový prostor v podobě televizní stanice Art, jestli třeba jste neměl úmysl znovu naskočit do té televizní branže. Já když jsem nastupoval do České televize, tak ještě to byla Československá televize a události sledovalo 6 milionů lidí. Když jsme měli první události v kultuře, které běžely na ČT1 po normálních událostech po půl osmé, kdy nabíhala Nova, tak následovalo 5%, zhruba 5% diváků, což znamená 400 tisíc lidí. Potom, když jsme to vysílali na ČT24, tak události v kultuře takové ty půlhodinové, živě moderované, sledovalo zhruba 1 až 2%, to znamená někde okolo 100-150 tisíc lidí. Dneska to sleduje několik tisíc lidí. To znamená, ztrácí to trošku význam a je to škoda té práce, protože práce je obrovská. A já už bych do toho neměl se přinést. Tam jsou mladí lidi, kromě moderátora Jirky Svobody, ale ten je taky o 10 let mladší než já. Takže tam jsou samý mladí lidé, kteří prostě už ještě mají sobě tu energii tam lítat tak šílenci a točit pro 24 a pro Události kultuře a pro Události a Události komentáře. A to je fakt zešílení. A kromě toho se televize hodně otevřela komerci a to já nemám rád, protože třeba radši budu dělat tady s klasikou a s jazzem v orchestru. Vy máte takové moto svých blogů na internetu, humor, nadhled a nadsázka. Řídíte se tím i ve svém soukromém životě? Určitě, určitě. Velmi humorné například může být to, že mi je 60 a teď budu mít dítě nové, že mám novou partnerku, novou práci v novém městě. To mi přijde jako docela legrace, ne, co říkáte. Nadsázka je to taky velká. Já jsem prostě potkal někoho, kdo za to stál a já jsem jí za to hlavně stál, ale pokud se vrátím k té otázce, humor, nadhled, nadsázka, to je moje kredo opravdu zásadně a to si myslím, že s tím prorazíte úplně všude v podstatě, protože i v té klasice a v tom jazzu, který mám rád a které bych tady tyto žánry rád nějakým způsobem trochu osvěžil, tak se na to dá koukat takhle. Přeci známe Mozarta, on ho teda nikdo nezná, ale tak, jak nám ho spodobnil Miloš Forman, tak to taky nebyl žádný zakrslík za a tak dále, mohl bych použít nějaké výrazy. Prostě ty lidi byli normální, tak jako když potkáte symfoniky, filharmoniky, to jsou normální lidi. To akorát mají prostě talent, dar, ale jinak jsou úplně normální, takže jde jenom o to jim povolit, aby se mohli uvolnit a ta klasická hudba
má sebou nese odér něčeho nadpozemského. Ono to je nadpozemské, ale je to nadpozemsky krásné. A když se za to zaposloucháte, tak vlastně vás to bude bavit a tam máte ten humor a já nevím. Asi takhle. Pane Svobodo, já vám přeju, ať se vám vaše ambice a cíle naplní. Přeju vám hodně štěstí ve vašem novém životě nebo v nové etapě vašeho života. Děkuji za váš čas. Já vám taky děkuju. Hezký den, začínají ekonomické zprávy, vítejte. Českobudějovická střední škola informatiky a právních studií vás zve v rámci akce Vzdělání a řemeslo na výstaviště k návštěvě svého stánku v pavilonu T. Seznámíte se tu s atraktivními studijními obory bezpečnostně právní činnosti a informační technologie. Během studia se můžete těšit na předměty sebeobrana, kriminologie, právo, programování, robotika nebo 3D grafika. Se školou se můžete seznámit také každou středu při dnech otevřených dveří nebo na stránkách www.středniškola.cz. Portál Jihočeské nemovitosti.cz je seriózní internetový portál pro prodej a pronájem nemovitostí z celého regionu Jižních Čech. Najdete tu nabídku realitních kanceláří a agentur z Jižních Čech nebo působících v Jižních Čechách. Portál Jihočeské nemovitosti tak nabízí přehledně a jednoduše aktuální nabídku přímo z vašeho regionu. Přesvědčte se sami přímo na stránkách www.jihočeskenemovitosti.cz. Ruda z Ostravy. Sportbar. Ráno Frekvence 1. Frekvence 1. Hudba, zprávy, zábava. Petr Hečka je majitelem firmy HM Metal, která podniká v kovovýrobě, konkrétně zpracování plechů a profilů. Za 11 let vybudoval v Dačicích úspěšnou firmu, která má 35 zaměstnanců. Jenže v roce 2011 přišli k podnikateli na kontrolu daňoví úředníci a tím začaly jeho problémy. Mě bylo doslova řečeno mezi čtyřma očima, že máme tolik peněz, že musíme na tu kontrolu jít a já nevím, jak si to mám prostě vzít, jestli ten člověk chtěl úplatek, anebo prostě on bude řídit další vývoj naší firmy. Pan Hečka si stěžoval na nestandardní způsob kontroly. Důkaz pro své tvrzení ale nemá. Slyšel jsem, co říkal pan Hečka, slyšel jsem, co říkali kolegové z územního pracoviště, obě dvě strany to vidí jinak. Spor se ale točí hlavně okolo dodavatele z Českobudějovicka, který měl pro firmu pana Hečky na zakázku svařovat kovy. Daňoví úředníci tvrdí, že v dílně nenašli svěráky ani další zařízení, ke kterým by mohl být materiál při svařování uchycen. Po 5 letech, vlastně, kdy byla ta samotná zakázka uváděna v život, chtěli vidět prostředí třeba z příklad. A po 5 letech samozřejmě to je tak dlouhá doba, že ta firma samotná už nemusí vůbec existovat. Podle daňových úředníků ale nemohl dodavatel ve své dílně materiál pro firmu pana Hečky svařit. Kolegové z Dačic spochybnili faktury od obchodního partnera pana Hečka, respektive společnosti HM Metal. Oni se pustili se mnou do boje prostě, kdy napadali vlastně strojírenské věci technického rázu a sami o tom nevěděli vůbec nic. Podle finančního úřadu ale společnost pana Hečky neprokázala nárok na odpočet daně z přidané hodnoty, proto po něm požaduje peníze. Daň z přidané hodnoty byla vlastně už vyměřená v částce za okrouhleně cirka 200 tisíc. Pan Hečka je přesvědčen, že o věci rozhodovali zaujatí a nekompetentní úředníci. Nás neustále předvolávali k podávání vysvětlení, to je takový oficiální název, v podstatě je to estebácká metoda, kdy vlastně oni vás nutí, abyste řekl to, co oni chcou slyšet. Majitel firmy proto podal stížnost na způsob a výsledek daňové kontroly, jenže neuspěl. Stížnost, která byla podána, byla finančním úřadem pro Jihočeský kraj shledána jako neodůvodněná. Posléze ji potom projednávalo i odvolací finanční ředitelství a i to ji posoudilo jako nedůvodnou. Pan Hečka se bránil. Ke krajskému soudu v Českých Budějovicích podal žalobu na nezákonný zásah finančního úřadu. To mě tak už rozproudilo, že jsem si musel vzít prostě právníky a s ředitelkou obchodní komory prostě jsme se pustili do boje prostě proti tyhle byrokracii. Krajský soud žádost majitele dačické firmy zamítl. Pan Hečka tak podal kasační stížnost ke správnímu soudu v Brně a na konci srpna 2013 u něj uspěl. Nejvyšší soud to posoudil tak, že to bylo tak extenzivní, že to lze brát až jako šikanozní jednání. Ředitel krajského finančního úřadu to ale vidí jinak. Správní soud prý rozhodoval jen o tom, jestli žaloba byla podána včas nebo pozdě. Až teď v dalším jednání se soud bude zabývat tím, jestli se
jedná nebo nejedná o ten nezákonný zásah. Po vyhroceném sporu mezi panem Hečkou a daňovými úředníky chce šéf Jihočeského finančního úřadu řešit situaci příště jinak. Můžu slíbit, že pokud se bude něco dalšího prověřovat u firmy HM Metal, tak se to nebude prověřovat přímo kolegy z Dačic, ale kolegy z blízkého Jindřichova Hradce. Pan Hečka tvrdí, že ho dlouholetý spor stál už 300 tisíc korun. Hájit se ale bude dál. A to samé by prý měli udělat podnikatelé, kteří se cítí být v právu. Určitě se mají bránit a rozhodně, ať se nespoléhají na to, že sedí tam úředník, který to s nima myslí dobře. Každopádně celý případ ještě zdaleka nekončí. Zajímá se o něj i Jihočeská hospodářská komora. Rozhodně bude zajímavé sledovat, jaký verdikt soud vynese. Program Jihočeské televize pokračuje, na řadě jsou tipy pro volný čas. Palo Habera a skupina Tým rozjeli společné podzimní akustické turné, se kterým objíždí menší města. A také Jihočeši se už brzy můžou těšit na ty největší hity a netradiční koncertní představení s přátelskou atmosférou. První koncert v rámci Jižních Čech proběhne v úterý 19. listopadu v Táboře. 21. listopadu pak přijede Palo a Tým do Českých Budějovic, konkrétně do kulturního domu Vltava. Jenom upozorňuji, že koncerty se konají v menších sálech, tak byste s nákupem lístků neměli příliš dlouho váhat. Česká zpěvačka, šanzoniérka, písničkářka, harmonikářka a hudební skladatelka Radúza přijede se svojí kapelou do Českých Budějovic, a to už 3. prosince. Její vystoupení v kulturním domě Vltava, které tak jako vždy bude nabité energií, si určitě nenechte ujít. Ve 4. patře Krajského úřadu Jihočeského kraje najdete v těchto dnech obrazy a výrobky klientů domova Petra Mačkov. Díla lidí se zdravotním postižením si tu můžete prohlédnout do 20. listopadu, kdy bude výstava zakončena aukcí. Ta začne ve 4 hodiny odpoledne a vy budete mít možnost podpořit uživatele domova a pomoct jim žít plnohodnotným a spokojeným životem. Na Českobudějovické výstaviště jsou o víkendu zase zváni všichni, kteří se zajímají o okrasné ptactvo. Probíhat tu bude už 13. ročník výstavy, která se řadí mezi jednu z nejlepších u nás. Letos se to bude prezentovat na 40 chovatelů a vy budete moct obdivovat na 300 nádherných opeřenců. A to jak v přírodním zbarvení, tak i řadu mutací. Tradičně tu najdete také expozice bodovaných ptáků i prodejní koutek s živými opeřenci, krmivem, chovatelskými potřebami a literaturou. Brány výstaviště budou v sobotu otevřené od 8 do 18, v neděli pak do 3 odpoledne. Teď tu mám pro vás pozvánku na prohlídku střední odborné školy a středního odborného učiliště Hněvkovice. Škola naplánovala na 23. listopad den otevřených dveří, během kterého se můžete seznámit s mnoha zajímavými obory, které tu nabízejí. Přijít můžete mezi 8. a 13. hodinou. Z dnešních tipů pro volný čas je to vše. Přeji vám spoustu skvělých zážitků a budu se na vás těšit zase u dalšího vysílání Jihočeské televize. Ruda z Ostravy. Sportbar. Ráno Frekvence 1. Frekvence 1. Hudba, zprávy, zábava. Vítejte v Sonnenweltu, ve světě energií slunce a země. Všechno si vyzkoušejte. Všeho se dotýkejte. Místo pro ideální rodinný výlet. Navštivte naučně zábavný park Sonnenwelt, kousek od českých hranic. Sonnenwelt.cz. Ať už jste kdekoliv, jen u nás naleznete ceny, na které jste čekali. Jen u nás naleznete největší výběr svítidel na jihu Čech a servis od návrhu po realizaci. Posviťte si s námi na nové trendy. www.trendysvítidla.cz. Největší přehlídka středního odborného a učňovského školství s prezentacemi českých a zahraničních škol. To je vzdělání a řemeslo od 20. do 22. listopadu na výstavišti v Českých Budějovicích. Není to žádná věc tajná, že v Lišově je dům nábytku Fajna. Zveme vás na prodejní výstavu sedacích souprav za osobní přítomnosti českých výrobců Ason a PF Nábytek. Využijte nabízených slev během výstavy od 14. do 16. listopadu. Dům nábytku Fajna v Lišově naproti kostelu. www.fajna.cz. Stavíte dům, kupujete byt, refinancujete a chcete nejlevnější hypotéku? Nejnižší úrok, minimální poplatky a rychlé vyřízení. To je Alfíkova hypotéka. Alfíka hledejte na www.alfafinance.cz.
nebo volejte 731 900 800.